teda ještě jako asi ho chci a ještě tam mají označení jako HD, co to bude umět, jestli tam pak bude nějaký jako i umět videa. Já bych tam být přímo videa, tam bych ztratil baterku a jí mám to tak. Máš to. Ještě lítat, jo? Ne, jenom jsem jí chtěl najít. Asi v rádio s káčkem odnesu, len tu se tu nechám ležet. Si odnesu taky jenom rádio. A tu baterku nechám. Že Jarda Procházkou nepřišel o jediný možný lítání s tím sardinou. Ale mu je to jedno, ono se do toho moc nechce. Ale už jde? Už je tamhle? No jo, už se vrací. Za boudo. To říkám na lodíky. Vidíte, fuj, Jarda je přesně lodíky. Tam je normálně lodíky. Já můžu to poprosit, jestli mi chci, že to tam je. Já mám tu hybličky na stojánku. Ne, ty jsi přední stojíč. Úplně přesně. Jo. Ona teda míří kus do strany. No, já jsem si popošel. Já jsem natáčel. Vidím, jsem na to zvědavý, co tam bude. Já jsem natáčel LED dronem, tak se na to pak můžem podívat na počítač. Jo, jako to, když jsi ty letěl. No, tak to bude. Už jsem to nechtěl motorovat.